Pokud se vám líbí hudební nástroje, ze kterých dýchá tradice a hudební historie, tak vás určitě okouzlí kytary typu Parlor. Parlorky jsou totiž jedním z nejstarších typů akustické kytary. Jsou dokonce starší než kytary Dreadnought, které jsou velmi oblíbené v dnešní době. Popularita kytar Parlor prudce vzrostla koncem 19. století. Později se stala neodmyslitelnou součástí žánru jako blues nebo folk. Mají menší tělo, které se podílí na specifickém zvuku a zcela odlišném feelingu při hraní. Jedním z výrobců těchto kytar je také kanadská značka Seagull. Tato značka dodnes vyrábí kytary, které svým tvarem, specifickou hlavou a vintage designem přesně odpovídají nástrojům, které tehdy byly tolik oblíbené. Vyzkoušejte si tuhle kytaru na jedné z našich prodejen.